Adelko, pojď, už začíná pohádka, pojď se dívat. Už jdu, maminko. Tam je zima. Budou zase asi letos bílé Vánoce. Tou dobou uslyšela položení dopisu pro Ježíška zlá čarodejnice Xavéra. Je proslulá tím, že Vánoce k smrti nenávidí. Xavéra žije v temné chýši v jedné kouzelné vesničce spolu se slepicemi a s Xeniusem, který je někdy kocourem a někdy černokněžníkem. Xeniusi, už zase jsou Vánoce. Ten dopis musím mít, než si ho vezme Ježíšek. Já jim ty Vánoce oslavím. Zlá Xavéra se spolu s Xeniusem rozhodla sebrat Adélce ten dopis. A proto se za pomocí kouzel přesunuli k domu, kde bydlela Adélka. Ale milé děti, použití takových kouzel se nevyhne pozornosti Ježíškových poslů, kteří hned začali zjišťovat, co má Xavéra v úmyslu. A jeden z nich se hned přesunul k nim. Tak tady to je. Xavero, Xeniusi, nedělejte to! Proč zase chcete udělat někoho nešťastným? Já jsem jako malá byla taky nešťastná. Já jsem od Ježíška nikdy nic nedostala a to jsem mu psala každý rok. Teď je čas na odplatu. Moji rodiče sice byli černokněžníci, ale to nemění nic na tom, že já jsem nikdy nic špatného neudělala. A jestli jsem nedostávala nic, já, tak nedostane nikdo. Umlčím. To víš, že jo. Tak, tam bude v bezpečí. Druhý den ráno se Adélka šla podívat, jestli tam dopis ještě je. Mami, Ježíšek už si to vzal. Zvláštní. Tak rychle? A co je tohle? To si nevzal Ježíšek. A kdo teda, když ne Ježíšek? Víš, babička mi vyprávěla takový jeden příběh. Řekneš mi ho, prosím? Pokud ti zmizí přáníčko pro Ježíška a na jeho místě se objeví hromádka černého prášku, ukradl ten dopis zlý černokněžník. Nemusíš se ale bát. Ježíškovi poslové to vyřídí a dají jí za uši. Takže Ježíšek to ví? Ano, určitě. A dělá všechno proto, aby jej získal zpět. Tím, že Ježíšek přišel o posla, rozhodl se poslat na zem ještě jednoho, který byl mnohem silnější, aby zachránil tyto Vánoce. Tam se ještě nikdo nedoklepal. Jestli se tam chceš dostat, musíš mít moc, ale kouzelnou moc. To jistě víš, Adriano. Dobře, děkuji vám, ale odkud znáte moje jméno? Všimla jsem si tvého přívěsku na krku. Adriana překonala zamykací kouzlo, ale hned za dveřmi však hlídal Xenius. Adriana neváhala a Xenius se zničila. Čehož
Moc dobře vím, co jsi udělala. Je tak kvůli téhle blbosti jsi přišla. Já jenom nechápu, proč to stále dokola děláš. Víš, kolik dětí se kvůli tobě bojí? A čeho se jako bojí? Já jsem celé dětství psala Ježíškovi a nikdy mi nic nepřinesl. A když mě nic nepřinesl, tak proč by měl ostatním? No, víš, možná není pozdě na to udělat změnu. Tohle jsou všechna ta přáníčka? Jestli si myslíš, že se jen tak změní, vrátím ti všechna přáníčka a znovu napíšu dopis Ježíškovi. To je teda pošetilý nápad. To se nikdy nestane. Ježíšku, co mám dělat? Když se budeš pokoušet osvobodit přáníčka, ale nepůjde ti to, budeš muset vypít Xavéřin lektvar. Dle tvých předchůdců by měl být uschován někde poblíž. Důležitá věc je ta, že jako jediný není nijak popsaný. Děkuji ti, kamaráde. Adriano, nezapomeň na našeho posla! No nic, tak se tady mějte hezky, já už musím jít. Moc ti děkuji, Adriano. I já vám děkuji, na viděnou.